Myslím si, že pro ženy je právě biohacking velice důležitý v dnešní době. Kort, pokud žijeme ve městech, máme uh, práci, děti, rodiny a nevím, co všechno. Prostě ta míra toho stresu je jako ohromná, tlak je ohromný. V okamžiku, kdy člověk převezme zodpovědnost za prožívání své reality, tak si uvědomí, no, Alan Watts tomu říká the birth of responsibility. A to může být jako náročný vlastně si uvědomit, že všechno, co prožíváš, tak vlastně jenom tím odrazem. Vypadá to po botoxu. Tohle je botox zadarmo, nemusíte nikam chodit. Oni najednou, jak se uvolní ty tenze prostě z, z toho obličeje, tak najednou Wow. V modrých zónách, kde se lidé dožívají nejvyšších věků, tak to nejdůležitější, co jim dodává, právě to zpomalené stárnutí, tu, tu dlouhověkost, to zdraví obecně, tak jsou vztahy, je to komunita, je to smysl v životě. A dostaneme se k tomu, když budeme optimalizovat tři hlavní body, a to je fitness, wellness a stillness. Ten normální stav je o tom či cítit se dobře. Zdravím přátelé. moje meno je Dušan Plichta, som autorom a zakladateľom značky Powerlogy, funkčných potravín čistej chuti, značky, ktorá vám tento podcast aj prináša a vítam vás pri ďalšom dieli Biohacking podcastu, kde rozoberáme aktuálne trendy z pohľadu optimalizácie zdravia, životnej energie a celkového nášho života cez koncept biohackingu alebo jednoducho povedané nástrojov, s ktorými vieme pracovať pre posilnenie našeho tela, buniek a celkových energií. Dneska mi je cťou privítať prvú biohackerku v Čechách, ktorú aspoň ja som tak registrovala a stále to tak mám ako tú pionierku, která ktorá sa venuje tomto našom priestore Československa ženskému biohackingu. A, je ňou Victoria Dýr a pôvodným venom, menom Veronika Alister. Takže ahoj, vítaj. Ahoj Dušané, ahoj. A já ešte upresním, že tento podcast natáčame v České republike v Prahe, kde uh, ako Powerlogy už tiež pôsobíme a spájame sa tuto s komunitami. A um, hovorím, som taký rád, že budeme sa môcť pozrieť uh, v tejto téme na špecifika uh, ženského biohackingu, alebo teda vlastne v preklade možno tak do tej našej jednoduchšej československej reči do do nástrojov alebo veci, ktoré majú ženy pod kontrolou, ktoré vedia a môžu dennodenne v životospráve a v poznaní samých seba urobiť pre svoje zdravie a životnú energiu. No a já ja by som tak začal teda tvojim príbehom, že jak mm -hmm. ako je to možné, alebo že prečo vlastne, že žena sa venuje biohackingu, skôr také jako keby mužskej technické záležitosti, kde sa vrtáme v té vědě, technologiách a dátách, že si všetko chceme merať vyhodnocovať a máme... asi ten biohacking je v podstatě systematický a systémový prístup k managementu svojho zdravia. A to je také skôr také racio, také to mužské, že tabuľka, kolonka, mám prehľad, hej, uh, mám kontrolu nad něčím, a ženy Tej ženské energii to často mají skôr tak intuitivně, že cítím svoje tělo však v pohodě a tak si nějak plynu. Ale zároveň vidíme, že množstvo žien hľadá uh, práve nástroje, ako si zlepšiť ten svoj deň, protože aspoň čo ja sledujem, tak uh, ta veľká výzva je taká taká únava, chronická vyčerpanosť a rôzne výzvy života, či už sú to děti, uh, rodina, práca, rôzne takéto uh, hormonálne uh, výzvy ženy. Takže ako si se ty dostala k tomu biohackingu jako mm -hmm. žena? Hmm, Děkuji za tuhle otázku a za pěkný úvod. Mě hmm, bych řekla, že moje cesta byla skrz osobní zkušenosti a skrz nějaké pády a skrz hmm, ve své podstatě takové hledání sebe sama. Uh, jak už se zmínil, tak vlastně biohacking je mužská disciplína převážně a je to hodně uměření, ale je to taky o nějakém experimentování a já jsem byla vždycky takový experimentátor, ale víš co, někdyž bylo kolem 19-20 let, tak jsem byla ve Skutsku v cizině a myslela jsem si, že dobiju svět a že můžu cokoliv, že moje tělo zvládne naprosto cokoliv takže jsem spala jenom čtyři hodiny denně a jedla jsem no prostě jídlo, které se nedá, dneska to úplně nepovažuji za jídlo. A samozřejmě to tělo to po nějakou dobu dá, ale časem tak se začaly ukazovat různé neduhy, ať už fyzické nebo mentální, ať už to byly úzkosti, panické ataky, pak už to byly i deprese. Byly chvíle, kdy jsem si chtěla zít život, byly chvíle, kdy jsem byla neustále na antibiotikách, protože jsem měla zvýšený zánět v těle, měla jsem záněty močového měchýře vlastně neustále, neustále bolestivou menstruaci, bolest hlavy, brain fog. Uf, mohla bych pokračovat. A nicméně tohle není nic, jako něco, co by nebylo běžné v dnešní době, jako relativně, relativně běžné, ale není, není to normální. Tohle by neměl být normální stav, Západní medicína mě pomohla akutně, což bylo skvělé, v rámci antibiotik, což tenkrát jsem tak potřebovala. Ale už mě nepomohlo vyřešit preventivní problém nebo vůbec kořen toho, nebo jádro toho problému, proč se mi to neustále opakuje. Já jsem byla prostě ve svých 20 letech a jako jsem si říkala, pane bože, jak jako je možný, že moje tělo takhle reaguje, co se vlastně jako děje. A tak jsem začala hledat a dostala jsem se ve své podstatě k různým technikám a právě tomu sebeměření. A časem jsem narazila na biohacking, protože jak dohledá, najde. Takže jsem si našla tu svůj, ten svůj jazyk, tu svou skupinu, prostě ten svůj směr, který mě vyhovoval. A líbilo se mi, že biohacking nabízí takový holistický přístup. A že je to právě o tom, že se sám sobě staneš vědcem, léčitelem. Jo? Že vlastně objevuješ sám sebe, že to není nic extra jako daného. Tak to se mně líbilo. No ale narazila jsem zase na, na, na zeď po několika letech, protože... Uh, přesně, jak už si taky zase říkala na začátku, biohacking je převážně mužská disciplína, takže jsem dělala ty různé techniky a praktiky a protokoly, experimenty podle mužů, anebo mužským způsobem. Jo? I když jsem to třeba dělala sama, tak ale měla jsem tam spíš tady ten mindset. No a to mě dost uh, zastavilo. Uh, konkrétně tak se jednalo, já jsem šla hodně skrz chlad, skrz chladovou terapii, takže jsem se hodně utužovala. Vedla jsem několik ledových expedic, konkrétně asi 25, a společně s Liborem Matušem. A právě hmm, jednou, jednou jsme měli expedici, já jsem měla menstruaci a místo toho, abych si řekla, hele, Libore, co to teda jako vedl sám a já si tady udělám jenom jako budu backup, jo, nebo kdyby cokoliv, tak tady jsem. Ale samozřejmě to moje ego tenkrát jako vůbec nechtěl pustit. Um, takže, takže jsem vedla expedici společně s Liborem a můžu ti říct, že na to nikdy nezapomenu, protože jsem opravdu vděčná, že moje tělo to přežilo. Ale bylo to fakt jako náročný, dostávala jsem se z toho půl roku, můj nervový systém dostal fakt zabrat a já jsem si vlastně uvědomila, že jasně moje cesta je bajeky nebo jakkoliv to nazveš, je to nějaké hledání sebe sama nebo spíš jako vytváření sebe sama, ale je to o to mít odolný nervový systém. A já jsem předtím měla zkušenosti s tím, že můj nervový systém byl otupělý, takže jsem moc nevnímala to tělo. A díky chladové terapii jsem se právě dostala do toho, že můj nervový systém byl přecitlivělý, protože vlastně jsem se jako brutálně přepálila. Což byla skvělá zkušenost a pro mě velice důležitá. No a pak zašla ta cesta té optimalizace, kdy jsem se dostávala do nějakého středu, protože jsem viděla ty dva extrémy. A abych to zkrátila, tak ve své podstatě jsem začala hledat uh, cesty, jak teda se mají otužovat ženy, jak teda jo, jako, jak funguje ta ženská fyziologie. Uh, no a narazila jsem opět na velkou díru uh, i ve vědě a zjistila jsem, že existuje pohlavní propast ve vědě, která je opravdu jako veliká, kdy jsou ženy v klinických výzkumech nedostatečně zastoupeny. A, fů, a tak jsem si říkala, OK, tak e, v okamžiku, kdy se nemůžu úplně spolehnout na vědu, e, na nějaký externí zdroj, na nějakou autoritu, tak e, nic jiného než, jak si zase zmiňoval, tu intuici e, a vůbec pozorování sebe sama skrz nějaké měření nebo obecně pozorování a vnímání, mi vlastně jako nic jiného mi nezbývá. Takže vlastně, abych odpověděla na tvoji otázku. Hmm, myslím si, že pro ženy je právě hacking velice důležitý v dnešní době. Kort, pokud žijeme ve městech, máme eh, práci, děti, rodiny a nevím co všechno, prostě ta míra toho stresu je jako ohromná, tlak je ohromný, tak je potřeba se umět v tom jako uvolnit a umět v, mít nějakou mapu, která nám pomáhá navigovat tím naším životem. Protože když nemáme tu mapu, tak se strašně rychle ztratíme a budeme reagovat. To, co nám nabízí ta společnost, což aktuálně v oblasti zdraví je velký chaos, a nebo i instituce tak nám dávají doporučení, která jsou ale designovaná převážně pro mužskou populaci. Hmm. Tak to je vlastně velmi zajímavé, jako si povedala, že vo je nějaká priepazď Aho, že v podstatě veľa takých odporúčaní pre športování, fitness a tak ďalej je velmi tak postavené ako na mužov, na športovcov a často vlastne aj tie ženy športovkyně v tomto ako narážajú na problémy. No a uh, z tých tvojich skúseností, tak uh, vieš, ako pomenovala by si také problémy, v ktorých by sa ženy, ktoré nás počúvajú, mohli nájsť, že, že možno aj niektoré považujú za normálne, ale ono že, že, že to nie je ako úplne normálne a že jsou na to už riešenia tak s čím se ty stretáš napríklad so ženami s ktorými robíš a keď v podstate vlastne vediete aj semináre a, mm -hmm. a a různé programy jako aj akadémiu mm -hmm. Tak už máš niekoľkoročné skúsenosti s touto prácou, tak čo sú také Hlavně několik těch klíčových, volajme to zdravotných problémů nebo výzjev žen, které, hmm. které se hmm. No, Ve své podstatě my vlastně sisters uh, máme docela zajímavá data. a Vidím, že jsou to převážně ženy, co mají problémy. Drtivá většina má problémy s trávením což jak jistě víš, pravděpodobně lépe než já, tak celosvětově, že jo, to je jako velký problém. Ale u žen, u žen, je to jako opravdu náročné, že to trávení, je to bolestivá menstruace, jsou to různé úzkosti, velké napětí v těle, hormonální nerovnováha tím pádem. Ono je to všechno propojené samozřejmě. Že? Jo. A uh, pak samozřejmě nějaká neplodnost, vynechání menstruace, předčasná menopauza, uh, to, že vlastně třeba žena se dostává do perimenopauzy už ve 30 letech, dneska taky není úplně jako nic uh, extra uh, výjimečného. Uh, takže to jsou takové ty jakoby hlavní hlavní důvody. Pak jsou to samozřejmě nějaké autoimunitní onemocnění, uhum. ale to už zacházíme spíše do nějakého onemocnění. Ale jako plošně, když bych tak měla říct, tak jako třeba každá druhá žena má problémy s trávením, tím pádem se jí mm, rozhodí hormony. To samozřejmě vnímá, protože uh, třeba jsou druhým mozkem, takže ta connection, ta, to, ta spojit s, s mozkem je jako veliká a tím pádem tam jsou potom různé úzkosti, um, deprese nebo ob, obecně jako únava. Jo, to jsem neřekla no. vlastně jako celá ta tak je únava, ohromná únava a přetížení. A člověk se dokáže velice dobře adaptovat. Takže ženy si často ani nevšimnou, jak jsou unavené, ale můžu ti říct, Jinak že... to mám zo zkušenosti i doma. No. k mojej která Každým rokem začíná více biohekovat a to len poviem tak pre, trošku pro odľahčenie, že jak se hovorí obuvník doma chodí bosy, yeah, yeah, yeah. to tak je, že jako že ne, že by to nerobil, ale jsou ne, také věci, že, že přijde za mnou a hovorí, že počuvaj, že ten vitamin D3 a v této kombinácii s tím asi mi dobře robí. A já ja hovorím, no veď ti to tu, tu dve, dva roky hovorím, hej, mm -hmm. že si na to ale potrebuje přijít sama, ale Možno niekedy aj v té partii žien, že keď to dostane mm. od, od možno iným jazykom povedané a vysvetlené, čo nám niekedy mužom asi nejde, to všetko len racionálne vysvetliť. A, ale ano, že aspoň ja to pozorujem tým, že máme malé děti a stretávame se s rodičmi a veľa se to rieši, tak v podstate. Je to ta výzva, že děti deti sa rodia akože <laughs> s vysokým potenciálom energie. A možná je to aj tím, že už rodiny a rodičia takto uvedomeli, dávajú tým deťom ako fakt aj lepšiu lepší stravu, deti športujú a, mm -hmm. a, a tak, ale ale často vlastne tie tie mami, keď sa už rozprávame o ženách, tak oni sú v takom, ako, takom, cykle, že si ani neuvedomujú, že, že, presne, že to nie je normálne, že už toľko nespát, alebo si nedopriať ten oddych, nemať tam nejaký veľné, a už sú tam také symptómy, že, že vlastne tá žena sa nějak naučí a je tak odolná vnútorne, ako ta matka, že sa tak naučí fungovať s tou únavou, že vlastne ani si nedopraje ten oddych a keď ho má, tak sa ještě ide upratovať alebo takéto veci. No ale Ako to máš tam ty, že, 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 je to také, že ako keď som to zachytil, že nejaké prvé symptomy, že naozaj už keď to trávenie nejde a, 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 ženy vynechávajú Vlastne už, už niektoré stretávam, že pomaly ani mlieko nemůže, ani lepok, ani, ani takú vec, ani strašne veľa vecí už ako keby nie je. A někdy ako, mám pocit, že ľudia tomu uveria, že to je možná aj v poriadku na nějaký čas, že to nemůže jíst, mm -hmm. Ale že to asi nie ako v životě v poriadku, že teraz nebude jesť. jaké jsou sú tie tvoje skúsenosti uh -huh. teda s tým trávením, o, možnými intoleranciami, to je teraz taká velká téma, a že ako, ako, k tomu sa staviate napríklad v akadémii, Jaké jsou nějaké kroky, ktoré, ktoré ženy môžu začať robiť a vnímať? Mm. No, ty jsi teď řekl dost věcí a jedna se mnou hodně zarezenovala a to bylo, že vlastně pozoreš na své ženě, jak je vlastně odolná zevnitř a to je, to je skvělý, ale to tělo jako potřebuje nejenom být v tom napětí, ale zároveň potřebuje to uvolnění tam vzniká ta odolnost a ta rejuvenation, nebo to omlazení, a to je vlastně já do celého baje hackingu, jak ho vnímám já, tak je právě mít to v obojí, mít, jako umět pracovat s uvolněním a s napětím, uvolněním napětí. Jo? Příklad... a to je v podstatě ta rovnováha. Ano. Sympatikus, parasympatiku za to, že výkon, regenerace. Přesně tak, je, ano. je, je, je to o tomhle. A mm, my často ženy, my ženy, Hele, v okamžiku, kdy člověk převezme zodpovědnost za prožívání své reality, tak si uvědomí, no, Alan Watts tomu říká the birth of responsibility. A to může být jako náročný, vlastně si uvědomit, že všechno, co prožíváš, tak vlastně jenom tím odrazem. A tudíž, uh, když přijedou ženy na kemp, na sisterskem, který máme dvakrát do roka, hů, už jenom ve dveřích vidíš, jak najednou tam je bezpečný prostor a ty, ty ženy jako zastaví, a myslí si něco o tom, jak ten kemp asi bude vypadat, jak to jako bude. Ale to tělo nelže a to tělo pozná, že je v bezpečí. Takže okamžitě to z nich padá, okamžitě. A během chvilky začnou plakat, začnou se třást, přichází úzkosti, jakože vlastně to tělo to chce okamžitě jako v bezpečném prostoru pustit ven. Takže to napětí jde ven, ven, ven a je to nádherný. Je to nádherný vidět, když se žena zastaví, Protože ty tam vidíš fyziologickou změnu, jako okamžitě. Říkám to, tohle. Ty, ty, já vždycky říkám těm, že nám vypadá tak po Botoxu. Tohle je Botox zadarmo, nemusíte nikam chodit. Oni najednou, jak se uvolní, ty tenze prostě z, z toho obličeje, tak najednou, wow, víš, prostě to napětí tam není. Fyziologicky opravdu můžeš vidět jako nějaké změny na člověku, který se postupně uvolňuje. Nicméně, tady může být taky extrém toho, že se budeš uvolňovat jako příliš a nebudeš prostě nic dělat, budeš pořád se velnesovat a hýčkat. A to samozřejmě taky není jako dlouhodobě cesta, že jo? Pak je potřeba prostě se hýbat a dělat, a nastavovat takzvaný hormetický stres, že jo? Kdy to tělo prostě trénuješ um, pozitivním způsobem, ať už to jdeš do sauny, nebo se občas utužíš, nebo se dáš předušovaný půst. Ale u té ženy tak je právě strašně důležitý načasování a umět s tím pracovat v rámci své cykličnosti. A to je jedno, jestli se bavíme o cyklech, když žena má ještě menstruaci nebo o jiném životním cyklu. Ve své podstatě i muži mají své cykly. Že Prostě my jsme příroda, příroda je cyklická, taky žiješ tady, to znamená, že jsi součástí toho, i když seš muž, tak máš svoje nějaké cykly životní. Nutně to neznamená, že máš takové, jako má třeba právě ženská fyziologie, ale nějaké cykly určitě taky vnímáš. Takže tak jak jsi řekl, že je v pořádku, že třeba něco na chvilku vyřadíme. Ano, protože prostě život je cyklický a je úplně OK, že ta žena, když má třeba když je matkou, že prostě nebude dělat dalších 50 věcí najednou. Jo, a prostě uvolnit se jenom do té role. A zároveň pak třeba přijde zase jiný cyklus, kdy může zase toho dělat víc. Ale my neustále chceme všechno hned a pořád to je nezdraví, A je to nezdraví i v rámci mm, vůbec růstu firmy. Jo, vlastně my furt chceme růst, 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 ale mm, proč chceme furt do nekonečna růst? Je v pořádku občas jako zpomalit a chvilku, chvilku prostě nerůst. No. Ač, teraz mi tak nahrává, že já možno aby to bylo i také zaujímavé, že nejen uh, tak ve ale uh, tak to vnímám, že pojem svoje mužské pozorování, Berte to s rezervou, ale uh, ako vás vidíme my muži, že já ja vidím jako také, uh, volajme to, že vidím několik typů zdravých žen, které mají tu rovnováhu, a to je ta menšina. Mm. Ale většina žen, uh, a to ne, že by chceli, hej, ale to je také to nevedomé, že jsou ako keby viac v mužské energii. Mm. A to je práca, vo firme makám, organizuji, manažujem děti, Prostě to hej, že, že vlastně v také té mužské energii. Alebo potom jsou ženy v tom extréme ženské spirituality rozletené a to je to, že vlastně ani jedlo nemusíš řešit, to je všetko v hlave, hej, že to tělo jako také na obláčiku a také vlastně, že jako že, že keby nechají se, že, že všetko je dané, život, to len tak jde. Ale těž vidím, že to je nějaký čas, mm -hmm, hej? Mm -hmm. A mne to len tak jako stále prichádza to ako keby takéto zladenie, ako sa hovorí aj v tej jungovskej psychologii vnútorného muža a ženy, týchto mm -hmm. energií, že, že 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 toho zdravie o takon strede. Tak je. tak možno teda dobre. co uh, čo čo môže ako taká žena, dajme tomu výkonosná? <laughs> Co čo, čo ty jim radíš, že si uvědomit, alebo začať robit, hej? Oplatí se například, jaký je tvoj názor na nějaké testy, hej? že mm. m, používate aj to, že krvné testy, alebo nějaké DNA testy jsou teda mm -hmm. moderné, že je toto pomoct možno takým viac racionálnějším ženám, které ktoré by to chceli takto uchopit? Určitě, a nejenom pro ty racionální ženy, ale Právě možná i pro ty, že co jsou na obláčku, což je naprosto v pořádku, protože je to nějaká část našeho života, může být klidně celý život. Ale e, i ženy, co čtou z karet, tak říkám, hele, super, ale i z té krve je dobrý jako, číst, podívat se vlastně i tady na tuhle kvalitu, protože ne vždycky zjistíme, že nám třeba chybí železo, e, intuicí, jo, možná to už někdo zvládne. E, I jsem potkala takové lidi, který, kteří to tvrdí. Otázka je, jestli to tak opravdu je, to těžko říct. Ale jo, někde jakoby věřím, že e, takový ten jako cíl náš, nás jako lidstva tak je nepoužívat žádné suplementy, žádné externí zdroje a opravdu jako vnímat svoje tělo natolik, že prostě ví, že ti teď chybí třeba hořčík, nebo že je dobrý dodat kreatin. Ale to si myslím, že nás čeká ještě docela dlouhá cesta. A ta cesta právě vede skrz to měření, protože skrz to měření ty si postupně tu intuici můžeš začít vlastně budovat. a my vlastně v akademii tak máme osm modulů, Jeden z těch modulů je právě, jsou to krevní jiné testy, je tam diagnostika. Eh, hodně se díváme na pohled funkční medicíny a eh, je to z toho důvodu, že západní medicína je velice omezená a hlavně, když si člověk jde udělat jakékoliv krevní testy do mm, jakoby můžete jít třeba do iSchool Lab nebo do SynLabu nebo do jiných laboratoří dneska, vyplnit se žádanku, jo, dostat výsledky, tak to je super, ale prostě ty meze, které tam ty laboratoře mají, nějaké jako referenční meze, tak většinou lékař klasický, který nějak se nedívá na tu komplexitu, tak vám třeba řekne, že jste v pohodě, protože prostě ty meze jsou, jo, to tam prostě nekřičí, ne to tam červeně. Nicméně funkční medicína má optimální hodnoty. Jo, a ta se na to dívá trošičku jiným způsobem. A zároveň, když pak půjdeš do Ameriky, tak ty mají ty hodnoty úplně zcela odlišný. Takže, takže... V Americe jich mají to, že, že nižší je, vyšší je? Alebo... To záleží na biomarkru, samozřejmě. Uh -huh. jo, ale prostě dívají se na to už uh, a taky na laboratoři. Ale to je právě to, co se snažím říct, je, že to je opravdu věda. A že nejsou krevní testy jako krevní testy, a současně uh, záleží velice na té, na té interpretaci. Takže, ne, takže si nemysl, nemyslíme, si, že když budeš mít krevní testy nebo genetické testy, že budeš mít stoprocentně objektivní um, pohled toho, co se děje uvnitř tvého těla. Je to pořád jenom nějaká součást té skládačky. Proto je důležitý se umět pozorovat a kombinovat to s tou intuicí prostě jako mě se líbí v angličtině no thyself cannot be outsourced. A tohle to přesně platí i pro tenhle ten způsob. Takže v rámci krevních testů v Čechách nebo na Slovensku, to je jedno, to je podobné, tak jako doporučuju tak jako, minimálně jednou za rok tak si udělat komplexní, komplexní biochemii, a uh, ideálně požádat nějakého naturopata nebo funkčního lékaře pro interpretaci. Um, protože, víš co, ty, když půjdeš na preventivní prohlídku, a myslím si, že u vás na Slovensku je to podobné, tak máš nárok jednou za dva roky jenom opravdu na minimum biomarkerů um, a zbytek se musíš doplatit. Ještě možná specifikuji, že co je ten biomarker? Jo, je to třeba cholesterol. Jo, většinou ano, byli, to Je to nějaké, na... to číslo. Jo, můžeme cholesterol, zmínět, že... mm -hmm. může to být. Uh, můžeme se podívat do hormony, přesně. Hormony štítné žlázy. Jo, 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 můžeme a... se podívat na nějaké minerály nebo. Prosto jo. toto všechno jsou biomarkery. To jsou biomarkery a ne všechno se dá zjistit objektivně z krve. Jo, teď jsou ještě biomarkery, který žádná třeba aktuálně česká laboratoře úplně neřeší. Třeba v Americe už je to běžné v rámci longevity markerů. Ale to je jako normální, protože to je zase ten systém a než to semka doběhne, tak to bude chvilku trvat. Ale možná nám stačí i taky základně. Úplně že stačí taky, že, že bežná žena má děti a tak, tak si povědí, že něco potřebujeme robiť, ale zase možná toto je jako taká první liga, kterou řešíš hmm. ty ale možná, že co by si povedal, taký, taký ten, základ, který vie slúžiť ako taký, často hovorím, taký wake up call, že aha, tak naozaj aspoň tej krvi vidím, tak toto má možno nějaké DNA testy, teraz jsou už také dostupnejšie. Čo by si ty označila taký základ, který Ktorý, ty povieš tým ženám, že tak poďme aspoň ako od týchto mm. základov sa na to pozrieť, čo jsou také ženské, možno tie kľúčové biomarkery. Hele, tak v rámci těch biomarkerů je dobrý se podívat třeba na homocystein. Ten nám částečně ukazuje, jestli máme v těle nějaký a dlouhodobí, třeba chronický zánět. Jo, ale zase neměli bychom se dívat na homocystejn, jenom nějak izolovaně, ale prostě vůbec v kontextu celé, celého toho rozboru. A pak to jsou je to panel železa určitě, jo, jako u ženy naprosto klíčové. A není to o tom jenom změřit transferin, ale podívat se na feritin. Feritin je vlastně zásobárna, nám ukazuje zásobárnu železa v krvi na 6 měsíců a už jsem se setkala nespočetkrát, kdy ženy byly neplodné, byly poslané na umělé oplodnění, nikdo jim neudělal testy a měly úplně, ale úplně jako nízký feritin, nízký, nízké železo prostě v krvi, jo, což samozřejmě je jako náročné. Pro ten organismus potřebuje potom řešit něco jiného, takže je i dost možné, že to může souvisit s tou neplodností, ale nutně to neznamená, že když ta žena doplní železo, že začne být hned plodná. Ale může to tak třeba být. Jo, takže tohle bych si určitě ošetřila a podívala se, podívala se na to. A zároveň třeba u toho feritinu konkrétně, tak klasická medicina ti řekne, když máš hodnotu jako žena 10, plus, tak seš v normě. Jo. Ob, ob, funkční medicína ti řekne, když máš pod 60, tak už seš pod optimem. Mhm. A teď si vím, že třeba za jeden rok ti může klesnout feritin já nevím, třeba o 10 o bodů, když bych to tak řekla. To znamená, že jak dlouho vlastně žena nemá to železo, jak dlouho potom se cítí unavená, jenom kvůli tomu, že prostě uh, nemá železo. A tím pádem si ji potom třeba špatně střebávají jiné živiny, uh, má problémy s trávením, že jo, a tak dále, a tak dále, protože ty potřebuješ prostě dostatek železa v těle, aby si střebával určité živiny. No a kdyby jsme šli na druhou stranu, v druhém extrému, tak jsou třeba i ženy, co mají různou autoimunitu, tak ty mají naopak třeba hodně vysoké, vysoké markery. Nicméně, to je právě to, že třeba mně se líbí firma Nexteom v Čechách, tak mají i službu Blood Cloud a oni mají, dívají se na i patologie vlastně, protože někdy se může stát, že v krvních testech v rámci toho železa tak uvidíš Hmm, že máš třeba vysoké hodnoty, ale ve své podstatě to může být nějaká uh, patologická příčina, takže vlastně se ti ukazuje, že máš vysoké uh, množství železa, ale vlastně ho máš nízké. A k tomu se dají, uh, měřit ještě, se dá měřit ještě jeden marker a to právě třeba ten nexteum nabízí. Oni mají asi tři laboratoře uh, v Praze. No, ale zase k tomu právě potřebuješ ideálně někoho, kdo ti to bude interpretovat. Jo, pak je to cholesterol, a můžeš se podívat na hormony štítné žlázy. Co se týče uh, potom dalších testů, uh, tak doporučuju, že nám Dutch test. Tam právě můžeš ze slin zjistit hormony, neurotransmitry v mozku, jak, jak je na tom kortizol, jak jsou na tom tvoje nadledvinky, což v okamžiku, kdy žena je hodně unavená, tak může mít unavené nadledvinky a to může být velký problém. A opět potřebuješ specializovaného funkčního lékaře, který to dokáže interpretovat. Co se týče testování střevního mikrobiomu, to by mě zajímalo i jaký máš na to ty názor, ale já si myslím, že to je jako dneska velký biznis a že opravdu objektivně měřit střevní mikrobiom aktuálně úplně nedokážeme. Tady obor metabolomiky, který slibuje, že do budoucna určitě uvidíme, jako jak vlastně Měřit mikrobiom, ale aktuálně jako měřit skladbu mikrobiomu, když nevíme, co je zdravý mikrobiom, nedává vůbec smysl. Myslím si, že je dobré se dívat na to, jak vlastně jako ty baktošky komunikují navzájem, než jak ovlivňovat. To je jak z džungli, jo. Teď si ve máš džungli nastane tam nějaký problém. A my ze západní společnosti si myslíme, že když tam přijdeme s nějakou technologií, že tu džungli můžeme ovlivnit a můžeme tam jako něco udělat a na, na, nastavit nastolit harmonii. Místo no. toho vlastně, abychom si uvědomili, že možná by bylo dobré vytvořit prostředí takové, aby ta džungle se mohla jako znovu schopit. A to právě vnímám. To, to je dobrá debata. Mně to tak Aha. intuitivně přišlo, že... Hmm. Hmm také také tri úrovně, že že tých testov, že DNA test, krvný test a ten mikrobiom. Uh -huh. A ten DNA test mi príde užitočný v tom, že je to nějaký kód, s ktorým som sa narodil. To jsou tie moje predispozície. Môžu tam být nějaké extrémy alebo nějaké unikátne veci, které ktoré naozaj sa mohli aktivovať a já ja si to môžem s tým aktuálnym životom overiť, Takže že že naozaj, že já ja jsem napríklad z tohto pohľadu přišel na to, že potrebujem viac suplementovat aktívnu B12, lebo je vysoká pravděpodobnost, že zo stravy nějak nejak nemetilujem. A teraz je otázka, hej, že, že fakt to vidím, že ten vitamín B12 mi pomáhá. ja ho občas aj vysadím mm. na nějaký čas, ale skôr je to asi vtedy, keď nemám ako náročné obdobie, že uh, a mm. že, že práca, takže dajme tomu, že mám leto, a také volnější obdobie. Takže to som tím tým měl, že DNA ako, že je užitočná věc, lebo je to nejaká predispozícia, človek tak aj lepšie spozna seba a môže sa s tým začať ako z nějakého východ z jeho bodu hrať. Krvné testy podľa mňa sú taký zlatý střed, lebo to je nejaký stav, který mi ukazuje, v akom stave som za posledné nejaké mesiace, obdobie, že tam vidím, akože, ako to ja presne s tým funkčným odborníkom na funkčnú medicínu môžem hľadať v podstate, kde sa dostať do rovnováhy. Mm -hmm. A mikrobiom si myslím, že je super důležitý, ale to je taký, že, že na dlhodobo, že uh, tam vidět len aktuálně, že čo tam je, ale já Ja si myslím, že ten mikrobiom sa veľmi rýchlo mení, lebo ja som to začal pozerať na sebe, že cestujem prídem do inej krajiny. Mám nějaký jeden deň dajme tomu hnačku, niečo mi tam nesadlo, môže to byť aj vírus rôzne veci, ale v podstate za 3 dní sa viem do dokopy. Hej? Mm -hmm. Takže to mi tak přišlo, že ten mikrobiom je veľmi meniaci sa, ale že skôr ide o to, že, že či jsou tam vytvorené podmienky. Ako v tej džungli alebo v tej záhrade, že aká je tam pôda, aké jsou podmienky, aká je ta pravidelná stráva, ta vláknina. A ja napríklad teraz filozofiu a to som si dal zmerať že možno niekedy môžeme mať až príliš veľa tých baktérií. že som ako takto no, takže No jsem chtěl To som já že ja si myslím, že že určite aspoň v tej krvi, však už len už len ja som sám přišel, aj v našej rodině, že uh, v podstate aj, aj raz za rok by si to trebalo dať spraviť, ale možno aj raz za 3 roky, hej? Mm -hmm. A a poriadne s tým pracovať. Dajme tomu, keď človek nemá žiadne problémy, ale reálně do komplexného panelu biomarkerov, že se pozrieme na vitamíny, minerály, uh, hormony, uh, vlastně různé tě biomarkery i mm. pred, predispozícií k nějakým typům chorôb, tak uh, myslím že to velmi podceňujeme společně. Jo určitě, určitě a i právě ten test toho DNA, tak si myslím, že je dobrý si prostě jako jednou, ze život, jednou ze život udělat. A... Ale právě to je tak všechno, jako aktuálně není potřeba se měřit neustále úroveň NAD, nebo prostě jak rychle se zkracují tvoje telomery, je to drahý, je to jako za mě, jako ty peníze radši investujte do něčeho, já nevím, na dovolenou, nebo prostě změňte, změňte prostředí. No, a tě DNA, ale stravo. tě DNA testy výrazně zlacněly, to je to pozitivní, jako ten náš vývoj technologický je to, že veci jako prsteň, ktorý hmm. mi pomáha naozaj ako zberať dáta o mojej regenerácii, o, o tom pomere výkonu a regenerácie, tak niekedy to bolo také, že naozaj sme si museli našporiť a bolo to pre pár vyvolených, hmm. uh, ale teraz je to podľa mě sa zlacňujú ty technologie a niektoré jsou velmi pekne prístupné, už len napríklad tieto špeciálne okuliare, ktoré tu mám od teba, hej, <laughs> takže ja ich tu mám uh, na také ostré svetlo v štúdiu. Cez den nenosím, ale sú to právě okuliare na večer, mm -hmm. že blokujú no. modré svetlo. A, a to, to je tiež vlastne v podstate veľmi jednoduchá vec. Máme rôzne typy už ako um, tej optiky, ktorá nám je výrazne pomáhať znižovať v podstate tie nároky na nervový systém, mm -hmm. lebo aj tá sietnica oka, hej, to, že všetko ten mozog rieši, to, ten typ svetla, který ho buď ako dobíja, alebo je neutrálny, alebo ho viac vyčerpáva. Ano, no, jasne. A to je právě ta zpětná vazba, kterou neustále dostáváme. Lepší, veď? No, no akud, je to fakt dobré. Já <laughs> jsem ja to spozoroval, že počas dňa... já uh, Ja nepoužívam umelé osvetlenie ani v office, tak sa len ja pozerám na nějakou obrazovku, ta je stlmená hmm. a mám také okuliare, které blokují modré světlo. Ale keď mám taký deň, že, že máme viešte, um, eventy, že si ako celý deň uh, na reflektory někde prednášaš a tak ďalej, to vie. Ja som to zistil, že vlastne keď som začal nosiť tie okuliare, tak uh, nehovorím, že nie som unavený, ale ako je to, to dost značný mm -hmm. rozdíl. rozdiel. určitě. určite. V a... no, to bere strašne moc, ty energie, pozornosti a... Takže. Hmm. Což je taky vlastně krásně si umět uh, vlastně kdokoliv, Kdokoliv může začít s tím experimentováním nebo s byhackingem. Stačí, když si vezmete deník a prostě začnete si psát, že jo. Já nevím, já miluju uh, mít takový jako self-tracking, kdy každý den máš jako na jeden řádek. To znamená, um, já nevím, třeba ráno stanu, tak si tam dám smajlíka nahoru nebo smajlíka dolů. Jo, pokud si, nechá, pokud si měřím HRV uh, nebo nějaké jiné biomarkery nebo prostě cokoliv, co si měřím, tak si tam můžu napsat hodnoty, anebo prostě si jim napíšu, vzbudila jsem se v noci, ano, ne, jakou mám stolici, jsem unavená, nejsem unavená. Protože v okamžiku, kdy to mám na jeden řádek, tak pak ta pravděpodobnost, že se k tomu vrátím a z reflektu třeba celý měsíc se zvyšuje. Jo? Žurnalink je taky fajn, ale e, prostě jeden tracking, jako tracking na jeden řádek. Jo? A to může být právě i třeba citlivost na, mm, na, světlo. A současně u žen ta citlivost se mění v průběhu toho menstruačního cyklu. V okamžiku, kdy je žena v lutální fázi, což je v fáze před menstruací, tak je prostě citlivější. Jo? E, jo takže jo, jo. ano, <laughs> muži potvrdí. <laughs> A ono to je opravdu hormonálně, tak jako dané. Takže i proto nám dává ta přírodaná jevo hele. Teď si citlivější, tak teď je potřeba jít více do toho uvolnění, než prostě je, takže jo, neustále. A pak přijde menstruace. A menstruace je ta zpětná vazba toho, jak jsme se k sobě chovali těch, ty tři týdny předtím. To znamená, že pokud mám bolestivou menstruaci, no tak je potřeba něco upravit. Jo, neznamená to nutně, že se mnou něco špatně, ale je to prostě nějaká zpětná vazba. No, to je super, vážně, jak to máš, no. No, no, no. Já jsem prvýkrát tak počul, že to, že to je vlastně zpětná vazba, jako se cítíš v té menstruáci, že jako si se vlastně k sebe, svému tělu zprávala. No. Wow. Protože vlastně, vem si, že ty jako muž, tak máš e, vlastně hodně spánek jako zpětnou vazbu, že jo že si dobře spíš, jak se ráno zbudíš, zeli usneš. To je jako velká zpětná vazba pro tvůj organismus, jak na tom vlastně seš, jak je na tom tvůj nervový systém. No, vidíš, tak to jsem si to nezobral, že to je mm. zpětná vazba. Mm -hmm. Tak to je těž zajímavé. Jako, chápem, co ty myslíš? Já to tak ale nemám, vidíš? A teraz, když se na tím zamyslím, moja zpětná vazba ti pojem za muža, mm -hmm. um, je skoro pocit při športě. Hej. Uh -huh, uh -huh. Čiže mám tam nějaký výkon a pritom to je taká ta spätná väzba, že nakoľko vládzem, na sa cítim ako v sile. Uh -huh, uh -huh. Nehovorím, že tak je to pre každého, niekto to může mať e, skôr to mentálne, že naozaj že mu to ide a šľape mu a, a vlastne nemá takú únavu v hlave, aj to mám. Ale u mě je to najviac ako keby pri tom športe vidím tú spätnú väzbu. Při tom spánku jsem <laughs> to tak nebral. No ale... to je dobrý. A protože sportuješ, ne každý muž sportuje, ale každý muž a... 100% nespí, áno, spí. Ano, někdy. Tak to je spánok je velký problém. Ano, <laughs> právě v tom, že někdo neví zaspat, někdo zase se budí v noci a tam ta hlava začne šrotovat, to je velký problém. Mm. Alebo potom ti je rán nestaví, že, že, že vůbec jako keby no prostě staví tej, volajme to jako chronickej únavy takého toho, vlastně, jak se to hovorí, že se ti nechce, lebo je to vlastně taký red race, ti to príde, mm. že náhaňaně si chvosta a vlastně to taká, taká, já si myslím, že to je už jen jiným způsobem, že ta únava a vyčerpanost vyhoretie. To je tak taká největší téma toho prvého symptomu, kdy ještě možná nezačali jako ty fyzické ano, choroby. Ano. A právě to fyzické tělo tak už je signál, který už má několik červených takový red flags. Protože ty signály chodí mnohem dřív, jenom my to nevnímáme, protože ta naše citlivost toho vnímání toho těla je hodně utupělá jako tomu se ja chcem spýtať, že z môjho pozorovania jsem přišel na to, že jsou také ale dve skupiny ľudí a potom jsem se to dočítal i vědecky. ale že, že to sa pýtam, ako, ako, ako je ta tvoja skúsenosť, že že zaujímavé je, že, že niektorí ľudia majú skôr hneď fyzické problémy. Mm -hmm. že že uh, nádcha, chrípka, Rôzne takéto ako keby choroby, které sa berú ako bežné, alebo že jsou často chorí, také fyzické, ale niektorí že mají majú takže silné těla, ale majú skôr tie mentálne problémy. Mm -hmm. To jsou rôzne stavy úzkosti, depresie a také ako taký roller coaster mm -hmm. všetkého možného. Mm -hmm. Takže že či ty vlastně v, v tej práci s ľuďmi a hlavně so ženami, či to tiež tak vnímaš podobně, že môžu být jako rôzne typy a predispozície, mm -hmm. že, Jo, jako jo. A na druhou stranu, m, mentální zdraví, jak jistě víš, tak je velice propojené s tím fyzickým. Jo, Dneska už podle vědy víme, že deprese, úzkosti jsou hodně, hodně souvisí se zvýšeným zánětem v těle. Jo, takže to je opět zase fyziologie. A když dneska jdeš do, do nemocnice nebo prostě ke většině lékařům, neříkám, že ke všem, protože je spousta úžasných lékařů i v západní medicíně, jenom člověk musí trošku hledat, tak uh, kolikrát prostě člověk má úzkosti panické uh, ataky, neli, panické záchvaty, uh, nějaké prostě únavy, deprese už třeba i, nebo nějaký náběh, teď neješ někam, chceš to řešit a oni tě pošlou domů, hledajte si sklenku červeného vína nebo prostě jdete na dovolenou. Jenomže ono nemusí nutně, to nutně nemusí znamenat, že je tam nějaký jako psychický problém, ale prostě to tělo už je v takovém napětí, že nám to dává najevo tímto způsobem, a právě my to pak můžeme vnímat v podobě té mentální neduhy. Uh, no to... Ano, on tak opět trošku nadlehčením, že dovolenka s mojimi dětmi mi velmi ku kludu a k regeneraci nepomůže. <laughs> to je řádný <riadný> výkon. <laughs> no, přes, ale to je dobře, že to zmiňuješ, protože my si často myslíme, že uh, my vlastně nevíme, jak odpočívat jako společnost. My vlastně nevíme, jak opravdu zastavit, že když opravdu zastavíš, tak to tělo se začne velice rychle regenerovat. To ale neznamená, že to bude příjemné, protože no ze začátku to může být velice nepříjemné. Jak to tělo se začne uvolňovat, tak konečně může. To znamená, že třeba začneš právě třeba plakat, nebo se třást, nebo prostě si můžou aktivovat nějaké viry v těle a můžeš... Já tělo jsem nemocný. na poslední zažil jako taky zajímavou věc, že že vlastne ma začali tak ako keby jemne bolieť spodný hrbát nejaké časti a tak ale to bola taká ako keby znutra bolesť mm. bolo to překvapující, že se to objavilo pri té relaxácii mm. a ona potom vlastne ale také niečo možno trošku ja keď máš unavené tie svaly po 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 riadnom športovom výkone mm. a taky ten zápal trošku ale potom to prešlo a i potom taky, kdyby po té regenerací a zpět, jak jsem se vrátil ako do toho fungování, tak to se stratilo. No, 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 Takže to je v pořádku, že to no, je jen taky že možno taky jak by sahali, že to je detox nějakého nervového systému. Jo, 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 a vlastně to napětí se uvolňuje. Třeba nevím, jestli znáš techniku doktora Berčiliho, trauma release exercise. V Čechách máme už několik terapeutů, věřím, že i na Slovensku jsou, který prochází. Prvá... Tak to si zasiahla tému. To je moje a jedna z nejlepších technik, které jsem využil a hmm. stále používám. Za mě to taky jedna z nejlepších technik, protože jde okamžitě do fyzického těla a jenom teda pro posluchače, tak jedná se o techniku, kdy děláte dvě sekvence, jednu na vestu a druhou vlastně na, na zemi. A je to sada, myslím si, že devíti cviků, které aktivují bederní sval psoas, který se uvolní a pak právě nastává třes, takže ležíte <hým> třeba 15 minut a pomalinku ten třes vlastně uvolňuje to napětí z těch svalových vláken. Což je fantastické, protože se může dít smích nebo pláč, prostě tam je někde něco uložené. Ať už to je třeba i nějaká emoce, Najednou to jde ven a my nemusíme vědět, proč se tomu tak děje. Že? A potom jdeme, můžeme jít hloubš a hloubš a hloubš. Uh, jo, Tu techniku můžeme praktikovat několikrát ideálně uh, v nějakém k protokolu, třeba každý den po dobu jednoho měsíce. Za začátku ale doporučuji mít k tomu terapeuta nebo člověka, který vás s tím provede, protože se můžou spustit opravdu velké věci. A když člověk ne, s tím neumí pracovat, tak ho to může jako zahltit. A, pak vlastně můžeš jít dál, že jo? Jak už to, o čem se baví Stanislav Grof nebo Gábor Maté v rámci těch traumat, protože tam stejně všichni skončíme, že potřeba třeba uvolnit uh, ty opravdu hluboká, hluboká traumata, která se, která se semka máť už z narození, nebo prostě co jsme pozbírali v průběhu života. Takže ono to všechno se sebou souvisí a právě proto jenom chci říct, že a pak mě zajímá i tvůj názor na to trauma release exercise, uh, Potřebujeme mít obou směrů. To znamená, pokud máme člověka, který se věnuje hodně spiritualitě a vůbec nějakým těmto technikám dechu, meditace a tak, tak to je super a může jít jako do hloubky, uvolnit traumata, ale v okamžiku, kdy ne, nemá dostatek aminokyselin nebo prostě mu chybí železo, tak prostě stejně narazí na nějakou zeď, protože jeho tělo to nedá, protože má nějaké pojistky, takže tam je dobrý tohle doplnit, aby člověk mohl jít do toho plného potenciálu. A stejně tak to funguje naopak. V okamžiku, kdy budeme jenom racionální bytosti, co si budou furt jenom něco měřit a půjdeme tady suplementy, tamhle tohle, tady tohle, tady tahle ta technologie. Ale neuvolníme se do toho prostého bytí a vůbec do toho, že hele, je potřeba jako pracovat i s věcmi, které třeba nejdou tolik vidět, které naše racionální mysl jako nedokáže uchopit, tak stejně zase narazíme na zeď. Takže to všechno prostě na propojené je to prostě holistický způsob života to úplně dáva zmysel, vědět. A možeme dát uh, odkazy, já ja jsem ještě před. Já ja si teraz to spätne vzpomínám, to už je 7 rokov, kedy ty si mi prvá vlastně dala. Uh, odporúčanie na tie trauma releasing exercises, že aké to prostě i s tebou urobilo zázraky. Jsem mm. Som to tak najprv neveril, ale potom jsem vlastně na Slovensku našel prvú terapeutku a mm -hmm. uh, ja vám dám aj link uh, na, je, mám o tom natočený podcast, kde mm -hmm. ona to vysvětluje. A nie je takých ľudí veľa. Nerobí se s tým veľa. i mm. uh, aj keď svetovo sa to využívá naozaj v uh, úžasných případoch um, prípadoch, vlastně kedy Uh, ľudia, keď prídu z vojny, uh, deti v Afrike, rôzne ako takéto skupiny, které zažili intenzívne ako trámy, ktoré ich na každodennej úrovni ovplyvňujú, tak se to používá. Ale já ja jsem zažil, že to vlastne jako keby rozprudí naozaj tu tú energiu v těle. Uh, teraz to robí aj ďalší môj známy uh, Jozef Mihališin, ktorý robí rozvojové kurzy pre rodiny, děti, uh, dospelých, Uh, kurzy osobného rozvoje, ale velmi dbá na energii těla. A to bylo tiež pre mňa taký aha moment, že uh, v podstate ako keby to telo ťa pustí iba tam, kde, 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 kde ono sa cítí bezpečně. Alebo, že, že ako sa hovorí, akutné problémy, to mi povedal zase jeden môj známý, velmi dobrý doktor a z pohľadu vlastne ich po, uh, prístupu, Akutné problémy si vyžadujú akutné riešenia. Chronické problémy, čo jsou možno aj tie traumy a všetko, tak, také dlhodobejšie postupné a, riešenia. Ale vlastne možno si uvedomiť to, že ľudia, teraz vidím, v tom osobnom rozvoji sa pustili do tej práce so sebou, čo sú akože tie chronické veci, ale akutně jsou v nízké energii. Mm -hmm. hej, že, že, akutně je to tělo, jak hovoríš, že najprv sa potrebujem dať dokopy svoju imunitu, zdvihnúť energiu, hej, do, proste začať dobre jesť, začať sa hýbať. Mm. A tak to všetko půjde ako ľahšie. A, a veľa ľudí možno toto si jako neuvedomuje, ale co čo, čo, vidím, že chvála Bohu aj... aj tak to je nějak tak vymyslené, jako hovorí, že ten život ti dáva odpovede a keď to vnímaš, tak aj tak ťa dotlačí někde. Hmm. niekde. Či už je to choroba, bo, nedaj Bože, hej. Ale väčšinou to slabšie choroby. Chvála Bohu, že človek už vidí, že nějaká chrípka, že tak ho horúčka zmorila a tak ďalej, že přece len ako začne riešiť tu životosprávu. správu. Jo jo, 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 to je dobrý, že to takhle pojmenováváš. No a ona ještě, mm... Je možná dobrý říct vlastně, že co se týče traumatu, tak co, tohle, co tím vlastně myslíme, že už nutně nemusí to znamenat, že jsme prožili něco jako traumatického, ale že jsme třeba měli nehodu, nebo to může být cokoliv. Jako pro nás trauma může být jenom nebo řekněme... Emočný, nějaký zážitok, který ostává v těle a... Jo, jako, jako děti, tak tu vnímáme nějak jako jinak, že tu a ono se to ukládá do toho těla. Asi můžeme odporučit, veď teraz byl mm -hmm. uh, vlastně tohto roku, já ja jsem byl na Gábora mateho v Bratislave a napísal na to právě tu novou knihu, uh, čo je taká naša téma, že ten mýtus normálnosti. V podstatě i my se tu dneska o tom bavíme, že čo je vlastně v této době normálné? Mm -hmm. A, a čo je, taky, vla, také, že, skutečně, že možno to můžeme žít jinak? Jo. A hlavně, to děkuju za to, tu jsem ještě nečetla, tu knihu, tak to se na, já se na ně moc těším. A obecně jako m, práce Gábora Matého, tak si myslím, že je fakt jako skvělý, ale jak si, jak si říkal na začátku, v okamžiku, kdy si řeším nějaké akutní věci, tak Gabora Matého můžu nechat na později, že prostě vyřešit si akutní, akutní záležitosti a pak teprve. No, když je ten zápal v těle, a... víš, alebo to je přesně to, když lidi lidé správně hovorí, že když je například v, ten, v tom extréme, když je rakovina, tak já ja, ja vidím, že to je krásně ten přístup té rovnováhy, že řeším akutné věci, medicínu, využívám všetko a k tomu dám tu alternativní léčbu jako podporu, hej. Hmm. Čo, čo je vlastně jedno s druhým a někde se to spojí, tak uh, to je to krásné, ale my jsme v minulosti možno tej alternatíve nerozumeli, mali jsme to jako ezoteriku, ale ono teraz, jak hovorím, ten, ten prístup funkčnej medicíny a čím ďalej tým viac doktorů to už aj hovorí, že dobré, já vám tu, aj, aj tu přiznám, že se páčilo, že nemám tu kapacity na vás, hmm. já ja na to pozerám z tohto pohledu, u mě je to takto a odporúčam vám jít ještě k naturopatovi, výživu riešiť tam a tam a tam. A... Což je skvěry. To jsou vlastně i kliniky, u vás mm. v Čechách to, ano, to ano. rastě jako huby po daždi, i u nás už na Slovensku jsou, mm. ale já si že ta cesta je cestě soukromné nové kliniky, však ano, nie je to zatím pro každého, ale to je, vždy to tak bylo v spoločnosti, aj historicky, mm. že ten vývoj je, že jednotlivci na něco přijdou, vyformují se komunity, Začínají prvé malé instituce a postupná zmena ako keby, do toho Přesně. systému. Přesně tak. A hlavně i člověk, co nemá peníze, tak uh, může být zdravý. Když si to vem... Uh, Hikři, nebo obecně tady ta komunita lidí, která, že jo, taky ten die, uh, biology, prostě do it yourself, všechno si můžeš dělat doma. Jako když máš na to ten čas, jako pro mě se to stalo profesí, uh, pro tebe taky, takže jako víme, kolik to zabere času, že to je jako opravdu náročné, ale. Mm, jdeme po té cestě a jsou pak lidi, co třeba mají jinou profesi a nemůžou si zase dovolit časově tomu věnovat tolik času. Pak ale je potřeba samozřejmě jít třeba na nějakou takovouhle kliniku nebo do lázní. Tak ale je, že to je podle mě, že... Najít si ty odborníky, no. Ano, ale na druhé straně to může být celkom jednoduché, že v podstatě je to aj taky biohacking slash uh, slash lifehacking, že často je to u lidí o tom, že vlastně oni na podvedomej úrovni cítia, že už prostě nechcou žiť v meste, hej, už nejakým vekom nechceš v meste. To mesto ťa vyčerpáva, práce. a potom to zmenia, že nejak si inak vymyslia prácu, idu viac ako keby k prírode. A dajú si tam začnú hej, chlapí, dajme tomu bicyklovať. Začnú si mm. trošku riešiť tu životu, správ. a toľko věcí sa zrazu zmení, hej, že lepší lepšie sa ako ozdravia. Mm -hmm. to, takže a to je to vnímanie toho všetkého, že ne sa páči jeden um, to to tak dalo smysl, i na tej cestě, veď človek v tom veku okolo 40 tak rieši samozrejme aj nejaký socio-spirituálno-psychologický vývoj. A tak ale krásna veta takého jedného učiteľa z pohľadu skôr té psychológie alebo spirituality, že že základná úroveň a základný stupienok duchovného rastu je starostlivosť o vlastné tělo. Hej, že respekt mm. rešpekt vlastnému tělu, mm -hmm. A to mi tak ostalo, že vlastně Tomáš, zrazu som to začal vidieť, že to máš aj v tej joge. Uh -huh, hey. uh -huh. Toto yoga ako ten koncept, to hlása, hlása to takovým nejakým starším principom. My môžeme teraz používať nové nástroje, uh -huh. ako náš koncept, nějaký jazyk, ktorému my rozumieme, ktorý je pre nás taký, že dajme tomu, pre túto dobu. Ale ono v podstate to Mně toto dává smysl, že a, a vždy se nejlepší cítím, když jsem jako v energii, right? že, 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 že hoci, co se někdy děje, ale když jsem v té energii, tak je to vždy víc v pořádku. No a dostáváš se že do té energie nějakým specifickým způsobem? Nebo je to, když bys teďko měl porovnat své energii, když seš právě třeba ve městě nebo když seš v té přírodě, tak vidíš asi značný rozdíl, že jo? Tak ano, ale to je i to, že jako keby snažím se robit to, co mám pod kontrolou a, mm -hmm. a, a takéto věci si do té životu zpráví dať a, a to jsem minule hovor na tom kempe, že a já se ráno zobudím, že sa mi nechce, alebo cítím se v nižšej energii. Ale vím, že například Ide len o to, že zobudit tělo, aktivovat bunky, dostat nějaké světlo do očí, a dát si jako keby dobré jídlo, to první jídlo dne, hmm. aktivovat jako tu energii, hmm. dýchací cvičení, nějak rozpohybovat tu energii. A samo 30% jako keby vyššie, hej? versus zlé návyky, nesprávné jídlo, hej, skočit do toho stresu s mobilom a tak, tak to, vědě, to být potom jako velké rozdíly, podle mě. Jo, určitě. A hlavně, já než jsem šla semka s za tebou na podcast, tak jsem jela přes, v Praze prostě přes Pankrác, tam jsem přijela metrem a dostala jsem se do toho nákupního centra, kterým jsem procházela. A vlastně jsem tak jako to pozorovala a říkám si, to jo, wow, už jsem dlouho nebyla v obchodním centru, ale vlastně jsem si říkala, jak to tady vnímám. A teď jsem tam úplně viděla, jasně, lidi konzumují to, co je dostupné. A v okamžiku, kdyby tady bylo všude napsané, co ti způsobuje, když si, když budeš konzumovat ABCD, nebo víš, jakože kdyby tam bylo to vzdělávání, kde si na to člověk může podívat, tak pořád by to asi nezměnilo extra, jako tu volbu, ale už by se něco mohlo měnit, protože člověk prostě, když se tomu nevěnuje, tak ne, ne, neví co vlastně do sebe dává, že do sebe dává jedy. Neví, že uh, mu to prostě rozhodí hormony, že bude unavený, že pak to povede k nějakým krokům. A pak jsem se tak tak jako sedla a říkám si, to, to je prostě vlastně fakt paradox, jako my platíme daně státu, aby nám tady jako vytvořil nějaké prostředí, jo. A nebo aby jako nám spolu vytvářel nějaké prostředí. A když si říkám, jak, jak by vypadal svět, kdyby jsme opravdu začali ze zdravého místa. Stavili jsme zdravé, uh, zdravá centra, ne obchodní centra jenom, ale můžeme jen jako prodávat, to je v pohodě, ale prostě zdravá centra, zdravá města, zdravé státy, jo, to je samozřejmě jako celý ten systém, ale já si myslím, že právě ten byhacking a to, o, všem, o čem se tady bavíme, tak právě k tomuhle spěje, že to je ta budoucnost, kdy uh, vzniká díky tomuto hnutí, tak vznikají lidé, kteří převzali zodpovědnost za své zdraví a není to o tom, že jenom Chodí někam do, na kliniku, platí peníze, a to je taky v pořádku, ale sami na sobě se pozorují. A potom, když tady toho člověka, jak bych tebe teďko vzala do nějakého jiného prostředí, které bude náročné, ty se adaptuješ. Adaptuješ se rychle, protože jsi prošel tu cestu, protože víš, jak tvoje tělo funguje. Jo? Takže ano, studia a kliniky jsou určitě cestou, nicméně bez toho sebevzdělávání si myslím, že to stejně nikam jako dlouhodobě jako nepovede. Jo? Že stejně se potřebujeme dostat do toho, že opět know thyself cannot be outsourced. My prostě potřebujeme znát sami sebe zemnitř, ale i zároveň, jak funguje tohleto tělo. Úplné základy. Tohle bychom měli učit ve školách. My se toho se ve školách učíme věci, které sami víme, Ja s tebou absolútne súhlasím, ale to je prostě aj taká pozvánka pro ľudí, ktorí nás počúvajú, že ja často sa stretávam s ľuďmi a velmi rádi máme tie debaty, že čo by mal štát zmeniť, ako by to malo byť inak. To ako si ty povedala, že jo, keby sme tu mali zdravšie potraviny dostupné a tak. A ja hovorím, že v podstate už to máme. Hej, že ja momentálne, aj keď som z Michaloviec, z malého mesta, ja teraz, keď mám vedomosti, ja si viem zabezpečiť optimálne prostredie. To už nesme, že v komunizme. Mm -hmm. A toto si ľudia ako často, že hľadajú výhorky, že no veď práca, veď dookola mám iba takéto veci, ja nemám kde sa aj najesť. Tak si doma uvar. Um, prostě jako ako prebrať tú zodpovednosť. A že, že teraz už máme toľko možností a sme na tom aj na Slovensku, aj v Čechách najlepšie, ako sme kedy boli, že teraz ideš do Prahy a si otvoríš proste reštaurácie a si vyberieš prostě zdravé veci, hej, čo chceš, aj, aj niečo aj lacnejšie, niečo aj drahšie, hej, podľa toho, kto na čo má, uh -huh. ale keď máš tu vedomosť, tak idem na kulajdu hej, a, a, mám výbornú zdravú polievku. Uh -huh, uh -huh. a, a, toto tu chýba, že, že vlastne tie výhovorky, namiesto toho, že prevzať zodpovedať, začať presne, mně sa páči to, že ono aj z vrchu sa dějí de veci, ako ten prístup top down, toto to, prostě sme tu na to lídry, aby sme riešili a vytvárali projekty, ktoré zlepšujú systém, ale sú aj bežne ľudia, že to je button up, hej, mm -hmm. že keď v, vo svojej rodine zmením princípy, ako ten líder pre moju rodinu začnem kupovat iné potraviny, začnem čítať etikety, začnem sa zam zamýšľať nad tým, čo dávám deťom a prečo im to dávam, tak já ja si myslím, že to je to zdravie A ještě a sa tu zabuda na to, že potom často ještě ľudia kritizujú, kritizují, že no to tam riešite zdravie, toto já ja mám jiné finančné problémy a tak. A to je, to je prostě pochopitelné, ale ono na konci dňa, to zdravie ako stav životnej energie a vitality, to je vlastně ten můj nástroj, alebo ta moja energia, z ktorej já ja vlastně riešim aj svoje všetky problémy, alebo teda výzvy, alebo si zabezpečujem ten život. Mm -hmm. Hej. Jo, jo. Takže já ja si myslím, že že podľa mňa, uh, jak se říká, že, život ti dává odpovede a kto ako sa má v životě, tak si vie asi povedať, hej, že kde niečo potrebuje zmeniť a tu jsou len možné nástroje. A sa veľmi páči to, čo ty robíš, že uh, je tam taký zachytný bod pre ženy, lebo ja ako fakt, i uh, aj keď sa ma pýtajú a tak, já ja tam vidím ako, že, <laughs> že že i když keď im to poviem ako nejakým jazykom mužským alebo tak, že ta žena to ako nebude robiť, alebo nejak že mi úplne neverí, hej. A to je dobre, že ako máme to aj my muži, samozrejme, že opačně, vieš, keď uh -huh. nějaká žena poradí, no tak to už je hneď že počkej, počkaj. počkaj. Uh -huh. uh, to si len tak nedám, hej. samozřejmě uh, samozrejme nie každý, uh -huh. Já ja sa snažím svoju ženu už počúvať. <laughs> Väčšinou, hej, to tak vždy dopadlo nějak, že som mal počúvať. Mm -hmm. Ale, um, že víš, že, to je dobré, to je dobré, že vlastne ženy sa môžu stretnúť a v tom bezpečnom priestore si pozdílet aj tie uh, problémy, které, vieš, někdy, ako keby, že hráme formu před kamarátmi, já ja to vidím na mojich kempoch, že chlapi přijdou tam, že chcú riešiť ako tvrdý biohacking a tiež ako tie, že odchádzajú s niečím, že ja som sa tu s nikým vlastne tak nevedel mojej komunitě alebo mojej rodine porozprávať do hĺbky tých tém, do toho holistického prístupu, že čo všetko vlastne vplýva na moju energiu. Mm -hmm. Že to je aj svetlo, aj, aj, tie, aj tie nejaké emócie, aj a to, že vlastně, jakou mám prácu, s jakým přístupem jiurovím, proč jiurovím, co jsou ti jako interné motivácie. No jasně, protože potřebuješ, stejně jako žena, taky ten muž potřebuje ten bezpečný prostor. A současně neměli bychom si dělat z našeho partnera nebo partnerky terapeuta, že je to pořád jako trošičku jako jiná Sáma. dynamika. Takže um, um, právě pro. Sisters, nebo vůbec pro tento projekt, který jsem založila asi před třemi lety, tak my jsme nejdříve měli ty kempy a uh, založili jsme si vlastně e shop s doplňkami stravy, kde jsme fakt jako vybíráme doteď uh, jenom ty nejlepší nejlepší věci na trhu. Tak mm, pak jsme se setkali s tím, že třeba pro někoho byly ty kempy jako příliš racionální anebo zase málo racionální, tak jsme vytvořili akademii, ale se takový ten tvrdý by hacking pro ty ženy, tak můžou mít v tom online, v té akademii, což mi přijde fantastický, protože pak přijedu vlastně na ten camp, a nebo klidně i předtím, a už se tam můžeme soustředit na tu práci na tu praxi. A to často jako jenom o tom, hele, buďme tady spolu, dáme si meditaci, dech, společné jídlo, kruhy a nemusí to prostě nutně vypadat. Já jsem totiž měla dřív jako odpor, když mi někdo řekl ženské kruhy. Já jsem říkala, že jo, tady prostě... Jo, nebylo to pro mě, nebyl ten, ten, pro mě ten jazyk, ale vlastně pak, když jsem začala Začalo se mě to samotné dít, že já jsem se sama začala vytvářet, tak jsem si uvědomila, je úplně jedno, jak to jak to řekneme, jako, jak to nazvem. My, jak jsme lidské bytosti, prostě víme, že v zónách, v modrých zónách, kde se lidé dožívají nejvyšších věků, tak to nejdůležitější, co jim dodává právě to zpomalené stárnutí, tu, tu dlouhověkost, to zdraví obecně, tak jsou vztahy, je to komunita, je to smysl v životě. Jako můžeme se tady bavit o technologiích, o suplementech, ale v okamžiku, kdy, kdy nemáme tyto kruhy, ať už na kempu, který třeba děláš ty, nebo který dělám já, nebo prostě kdokoliv jiný, tak mm, bez tohohle to může být jako fakt náročný, protože si člověk myslí, že na to sám, ale pak jde do tohohle kruhu a najednou zjistí, že si všichni řešíme úplně to samý, jenom v jiném kabátě a že je úplně jedno, jestli máš za sebou pět, deset let, nebo 20 let biohackingu, nebo nemáš třeba vůbec žádné zkušenosti. Stejně si řešíš furt ty stejné věci, jenom třeba na jiných úrovních, zase trošičku jinak. Už máš třeba něco za sebou a můžete se navzájem prostě inspirovat. A to mi přijde vlastně to nejcennější. Vůbec teď je pro nás ta doba jako možná náročná. Jo, v mnoha ohledech už od covidu, nebo během covidu nějak to pokračuje. A a myslím si, že jako to nejdůležitější, co teď můžeme všichni udělat, je opravdu odolňovat ten nervový systém tím, že tancujeme mezi tím napětím a uvolněním, ale současně k tomuhle potřebujeme mít ten bezpečný prostor a to jsou často právě vztahy, ať už intimní nebo přátelský a v okamžiku, kdy i se vlastně tady v tomhle prostředí necítíme úplně bezpečně, tak můžeš vyzkoušet, zhledat co, ale prostě v okamžiku, kdy máš ve svém životě nějaké toxické lidi nebo někdo do tě jako vysává ještě dlouhodobě, tak to je prostě uh, boj s větrnými mlíny. Takže zase prostě jít k těm základům, jít k těm kořenům. Tak to ti děkuji, oh. Lavo. Lebo... Hmm. To je přesně, teda ještě dám tu pozvánku pro všechny, kteří to tak cítí. A že nacíte sa do seba, ale možno, možno je to tak, že potřebujete zmenu prostredia, nějaké nové myšlienky, inšpirácie a tak ďalej. A či ste žena alebo muž. a ja som si to zistil, že mám svojich kamarátov, ale keď som někde zaciklený stále v jednej skupině, tak tie témy se tam opakujú. A vlastně člověk ani nevie zmeniť niečo a cíti to, že niečo by sa žiadalo. Potrebuje jako ako keby medzi nových ľudí, nové vzťahy. A to se často bojíme urobiť. Mm. Ale to môže byť ta cesta, že ženy, presne, že keď vás to zaujalo, tak môžete ísť do tej akadémie, prihlásiť sa na kurz a len si to vyskúšať, dať tomu šancu, že raz do roka ísť někde do toho ženského kruhu a zrazu, a já vám tu skúsenom, ku mne tak chodia muži, ale tam až na začiatku všetci priznávajú odpor, čo ja tam budem riešiť, jakých tam stretnem, co mm. to toto bude, hej, že tam je vlastne strach, to ego, taký odpor, a niektorí to majú viac, niektorí méně, niektorí sú s tým v pohodě, nehovorím, že všetci, ale potom všetci priznajú, že ale cítil som, že potrebujem už a taky som rád, lebo vlastne ja doma to, jakože v mojej partii, to je super, mám tam takých a takých kamošov, ale nemám s kým ako keby rozoberat tie témy, čo mňa vnútorne už zaujímajú. Hej? A někde sa posunúť ďalej. Nemám ako okolo seba tu inšpiráciu mm. a tak ďalej. Ano, áno, dobre, ja podnikám, môžem si zaplatit business kouča, a tak, nekaždý na to má, ej, že to akože sú investície, ej, už do takého leadership, coaching a tak, a tiež je to len nějaká oblasť. ale takáto skupina, keď sa to stretne, to má podľa mňa väčšiu silu, ej, že má to naozaj silu, je tam nová komunita, podpora a vzájomne sa každý inšpiruje, aj v tej skupině, že to často nie je o tom, že že o mne, ale niekto sa viacej inšpiruje od toho druhého, lebo je mu podobnější. Jo, yeah, jo, yeah, jo. Yeah. A tak to ti ďakujem. Tak, mm. uh, to, je, to je pre mňa také ako zhrnutie toho, že, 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 aká by mohla být ta cesta, aké sú tam pozvánky, veď dáme linky, pozrite si, stránky Sisters, krásne, prostě akadémia perfektně rozpísaná, aké možnosti, jaké veci robíš ty v Čechách, ale môžu i aj Slováci, veď to do Prahy je blízko. A na záver mám takú ako na teba otázku, <laughs> že teraz mi to tak přišlo, že čo máš teraz ako takové také svoje uh, vnútorné volanie uh, aktuálne, že, že kde vidíš ako takovou tu svoju sebarealizáci mm -hmm. v tom projekte, že s čím se nejvíc ráno budíš mm. A, mm. a a co ti zamestnává vlastně teda myseľ a, a tvoje bytě. Mm. Děkuji za tuhle otázku, Já vlastně tady piju minerální uh, vodu uh, nebo pramen, pramen Tereza z Mariánských lázní, kam jsem se přestěhovala a Hmm, kde se budím ráno a uh, no, Marian Můžeme ochutnat? No jasně. Ještě z naší flaše. Jo, jo, ještě, no to je úplně... Až takový máš už oškraván, ale to <laughs> se, pá, to se mi páčí z toho skla. No, no, no. Mm, ve své podstatě... Živá voda. Aha. No to má úplně jinou chuť. Hmm. A vím si, že to je... Taková me meka. Tak taky to je meké. Ano, je... ano, ano, ano. A je to vlastně, v no v lese, že jo, teče prostě takováhle voda. To je, ne? úplně to jinak. Já už jsem na to celkom citlivý. Jak... Jo, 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 No takže já ráno, nebo teď to moje vnitřní volání, tak je hodně o vytváření právě toho prostoru pro ty ženy. Ať už je to právě formou vzdělávání nebo akcí, tak teď konkrétně, tak bych ráda v těch mariánských lázních postavila ženské lázně, Wow. Mm, a to jako vidím, opravdu vidím celý ten systém, jak to bude napojený na zdravotní systém. Takže to mi tak jako přišlo vlastně tím, jak jsem se tam přestěhovala před několika měsíci a úplně jsem si říkala, pane bože, jak to, že to tady ještě jako neexistuje, protože Mariánské lázně patří pod UNESCO, vyhrálo to první místo z 11 lázeňských měst v Evropě a je tam opravdu velký potenciál, což už si začíná všímat i více investorů. A, no, takže ve mně se to teď jako buduje. Investory pozýváme klidně ano, ano, na lázně. Ženské, ženské máme lási. tu velký projekt, <laughs> takže máme tu schopného lídra, který to zrealizuje No, no, no. A vlastně, že ostavíš stavíš prostě na základech, na dobrých základních stavebních kamenech, které v těch, v těch mariánských lázních jsou. Jo, jsou to takové devadesátky, ale základní stavební kameny jsou tam opravdu dobrý. I v rámci města má to potenciál být první a vůbec jako nějaké longevity nebo zdravé město wellbeingu vůbec široko daleko, možná i v celé Evropě, takže... Z takého tradičného to dát do moderného. No, no, no. Mariánské no. lázně longevity resort. To vidím. <laughs> no, Američaně se už... zblázně. A rusy dvakrát toliko. <laughs> tak ty už ty už utekli no, během covidu, no. ale ty tam ty tam taky jako působili nějakou dobu. Takže to je to, co mě teďko nejvíce motivuje. Je to právě to vzdělávání a je to hlavně O tom propojit ty přírodní, uh, přírodní principy, vůbec prin pr principy přírody uh, s vědou a s technologiemi. Víš, tohle to celé prostě propojit i v rámci architektury. Ah, no a potom prostě. ještě má k tomu zaujímat, teda v těchto projektoch a teda i v tom tvojom hlavním projektu Sisters Academy, že jaká je ta cílová skupina který, těch žien, ten, ten taký nejčastější profil Uh, že jaké tam máte ženy a kolik mm. oslovujete, jakou už komunitu tam oslovujete, jaké typy žen tam jsou, že no. je, že, nevím, že od do vek, většinou takto, hej, menežerky, mm. alebo na druhé straně vlastně. Hele, je to různorodý, je to právě různorodý, ale už se nám to začíná, už nám začínají chodit nabídky, hele, my bychom to chtěli více pro tuhle skupinu, hele, my bychom to chtěli více pro tuhle skupinu, protože zatím je to velice takové jako obecnější, že to dokáže, máme tam ženy od 25 do 35, které prostě chtějí jenom mít víc síly, vědomují si, že je asi jako dobrý touhletou cestou, protože vidí ty předchozí generace. Ale ta <laughs> a ta plodnost je tam dost taková. A samozřejmě a plodnost nebo nějaké komplikace v rámci zdraví Většinou je to třeba vynechaná menstruace nebo úplná ztráta menstruace. Či bolestivá menstruace... Potom jsou to, jsou, to, jsou to ženy 35 plus ale pro ně bychom chtěli více teď jako udělat jako specifičtější akademie, protože už se tam jedná o primenopauzu, do budoucna nějaká menopauza, takže abychom předešli uh, tomu předčasnému vlastně stárnutí a i menopauzou se dá uh, projít uh, jako s lehkostí. Já s tím ještě nemám osobní zkušenost, ale, ale znám lidi, co, co, uh, co tím prošli s nějakou lehkostí ale lze to No a k tomu je dobré už právě začít samozřejmě dřív ideálně prostě ještě před 35. rokem ale když už tak prostě nikdy není pozdě No takže takhle, a jako co se týče oborů, tak k nám chodí i lékařky, chodí k nám odbornice, různé jogínky, instruktorky, které právě pracují s ženami a chtějí se dovzdělat právě o ženské fyziologii. Takže to je u nás velice běžné a k tomu mě právě díky tomuhle přivedlo, přivedlo mě nebo dostala jsem myšlenku, že ty jo, teď vlastně si stres, teď uh, skrz tu akademie, tak se nám postupně začínají uh, krystalizovat vlastně budoucí třeba lektorky uh, nebo uh, ženy, s kterými už teď jako začínáme spolupracovat, jo, že vlastně ta síce najednou začíná dít. Ale děje se to tak, že už ten filtr je vlastně přirozený, jo, vlastně z toho, z toho kým jsme a, a co vlastně jako neseme, no. Takže tak, takže asi jako rozmanitý, ale. Super, tak no. ne, ty se nenudíš. Ne, ne, nenudím, nenudím, takže ale zároveň i nudím. Já mám ráda nic nedělání a to je možná ještě, to bych chtěla zmínit, takový praktický typ, takovou mapu nakonec tak vlastně jádro celého systému, jak ho vnímám v rámci boy-hackingu, tak je právě to omlazení, to odol, ta odolnost toho nervového systému. A dostaneme se k tomu, když budeme optimalizovat tři hlavní body, a to je fitness, wellness a stillness. Protože většina lidí, který ně, něčeho dosáhli, včetně sportovců, vrcholových manažerů, prostě CEO, startupistů a tak dále, tak mají třeba vyladěný fitness a wellness. Jo? Ty, co nemá, tak velice brzo vyhoří. Ale ty nejlepší z nejlepších mají i stylné, to znamená práce s ničím, to, že ti nevadí se občas nudit, uh, že já si vždycky, když mi někdo napíše a já napíšu, že hele, nemám teď jako úplně na tohle třeba čas, tak uh, už si teď lidi představují jo, tu pandu, která kouká uh, na to moře, víš, a sedí a to tam jenom I am busy. <laughs> tak tohle to přesně uh, miluju aplikovat do svého života vlastně takový prostě stylné, z to, že jenom si, to, že si dáš meditaci nebo že se když do přírody a děláš opravdu nic. A pak najednou to stylné se ti může sou, stát součástí té každodennosti, protože zase jdeme zpátky k tomu Gáboru Matému, o kterém si zmiňoval, vlastně, když jsi se bavil o tom normálním stavu, co je vlastně normální, tak ten normální stav je o tom, či cítit se dobře. To by nemělo být jenom po nějakém kempu nebo po nějaké technice nebo když prostě máme volno. Ale jako cítit se normálně. A to je to, že ta mapa právě může být tohle. To znamená, vemte si deník a napište si, kolik procent třeba nebo vůbec hmm. Jako kolik fitnessu máte ve svém životě, kolik máte wellnessu ve svém životě a kolik máte stylness ve svém životě a nehodnotit se, že to je špatně nebo dobře. Třeba mám všude nulu. A to je taky v pohodě. Je to nějaká zpětná vazba a pak si můžu teda říct, OK, tak čím začnou. Jo, někdy prostě potřebujeme se začít víc hýbat a někdy potřebujeme víc wellnessu a zajít si do sauny a nic nedělat. Takže je to jako neustálý tanec, není to fixní, ani ten bod uvnitř tohohle helníku není fixní, ale přijdeme to jako velice jednoduchá, obyčejná mapa, na kterou si můžeme všichni vzpomenout, když prostě budeme cítit to napětí. Ďakujem, ja som práve osobně v té práci s tým stylné ale mal som to tam tak tiež z tých presvedčení tak zle, nejak, že zle, ale pre mňa neoptimálne pochopené, ale už jsem si to našel, že pre mňa vlastne ten stylnes je stylness v zmysle um, ako také slobody. Aj, že, že, nemusím um, nic v hlave někde být, s nikým riešiť že je tam taký taký priestor, ktorý sa vytvorí a môžem robiť čo chcem. Mm -hmm. a, a na to niekedy potrebujem aj zmeniť to prostredie, hej, že ísť do lesa len tak alebo teď uh, teraz mi, čo si ma inspirovala inšpirovalo, ako len tak si putovať a túlať sa po Madeire, mm -hmm. a byť v tej prírode. Tak toto je napríklad pre mňa ten stylness, že ako vystúpenie z toho celého rytmu a že presne ani ani nemusím šport ani nemusím někde být, hej, že, že v podstate len tak si chodím alebo robím, čo chcem. Hej. Jo, jo, jo. Takže to je krásné a ďakujem ti mm. za toto uzavretie, lebo mm -hmm. to jsou fakt uh, také uh, hodnotné věci, které si môžeme zvedomiť a každý deň si o niečo trošku zlepšiť alebo um, se z toho takto potešiť a, a držím palce v projektoch. Děkuji, a děkujeme ještě, že inspiruješ ženy a týmto vlastně přístupem a vlastně, že se to celé takto spája do té rovnováhy a, hmm. a těším se na další prostě projekty spolupráce. Já já taky děkuju a vlastně jsem i ráda, že jsme si takhle popovídali na našem vlastně je to náš první podcast. No, možná Asi já. Asi no. jo, veď po těch letech máme hluboké konverzace vlastně a teďko, teďko, to dáváme ven, takže jsem za to taky ráda a není náhoda, že, že to prostě přišlo teď v tenhle ten okamžik a já ti za to moc děkuju a děkuju za to, co ty děláš, protože myslím si, že přesně potřebujeme mít něco praktického, což tady prostě si můžeš prakticky zakousnout nebo vypít nebo prostě sníst a to mi přijde úplně, úplně super. A teraz mi přišlo to, že, že čo by byl taky můj zámer, který berím, že raz nastane, mm -hmm. tak to, že ty vlastně s, s ženami budeš robiť tě akademie a kempy, já s mužmi a potom urobíme velký jako spoločný kemp, kde ich spojíme a Buď to prežijeme <laughs> a bude to uh, super synergia, alebo nás to rozbije. <laughs> ale to je moc dobrý nápad a beru to jako výzvu. To už bu ale to budu už připravena jedna strana, aj druhá, víš? Hmm. Tak potom pojdeme, že no a to, co jsme si zkoušeli v um, teorii, tak uvidíme, či funguje v praxi prepojenia mužského a ženského principu. <laughs> tak ale myslím, že to bude krásné, lebo to vidím, že keď uh, to skultivujeme v sebe. Hmm. Uh, tak to potom vlastně tak to funguje i všade v našem okolí. Je to tak, no. Tak děkujem pěkně a ďakujú, všetko dobré. Děkuju.